návratu. Samozřejmě tohle všechno také pamatuje Petr Svoboda, který tady pracuje několik let, skoro až desetiletí se chtělo říci. Právě on teď pogratuloval k životnímu jubileu Václavu Kalinovi. No a máme tady ještě jednoho oslavence, 65 let oslavil 25. července Zdeněk Hruška, který odčapal 11 sezon v 70. a 80. letech tady v Jolíčku a samozřejmě je nesmazatelným písmem podepsán pod tím jediným klokaním a titulem v sezóně 1982-83. Zdeněk Hruška tedy také oslavil životní jubileum 65 let a my se také připojujeme ke gratulantům. A ke gratulantům se samozřejmě připojují i fanoušci tady v Jolíčku, kteří povstali a tleskají jedné ze svých legend. Gratulují také oba dva kapitáni a straně domácích samozřejmě Josef Jindřišek. Olomouc obléká v letošní sezóny kapitánskou pásku Vít Beneš. Ale všechno v pohodě.
řešil Jemelka, který teď hledá vepředu Martina Nešpora. Ten chtěl prodloužit na Junise, ale před ním se tam dokázal dobře natlačit Lukáš Pokorný. Zpracoval Petr Hronek. Pak Lemcel svést další osobní souboj, Nešpor. Dalším rohovým kopem. Opět práce pro Michala Rajchla, který naskočil po 16. v kariéře a zatím je pod palbou v nové sezóně 22 zásahů, pátý největší počet mezi všemi brankáři Fortuna ligy. Teď si možná připíše další, ale obrana mu vydatným způsobem pomohla. Pacek rychle zpátky, Klukani vrací míč k pokutovému území a nakonec je z toho zakončení, které si však minulo účinkem. Odražený míč se dostal k Lukáši Pokornému, což není nějaký velký zakončovatel a podle toho to také dopadlo. Tady je Martin Nešpor, který v Bohemce strávil 3 sezóny, hrál tady mezi lety 2009 až 2012. Klukan stihl 54 zápasů v lize, dal v nich 8 gólů. To bude příliš dlouhé na defenzivní hráče Sigmy, takže ve finále pohodová práce pro Tomáše Frištáka. Si Klukani tu rozehrávku trošku zkomplikovali, znovu má práci Tomáš Frišták, třeba Sigma vytažená hodně vepředu. Rychlé otočení hry, tam startuje
teď na panenku počtu utkání za Klokany v nejvyšší soutěži. Teď panenka 230. Takže vezmeme celou historii prvoligovou, tak jsou na třetím a čtvrtém místě. Před nimi už pouze pánové Jakubec a Prokeš z té velmi slavné Bohemky 80. let. A hlavně David Bartek bude tím, který je může atakovat vzhledem ke svému věku a postavení. Žádala právě postavení Radka Látala do základu. Olomouc na papíře možná vypadá, že má bohatý kádr, ale když vypadnou 3-4 hráči, tak přeci jen je to hodně omezené, ať už z krajů hodně si na to stěžoval hostující kouč. Hlavně co se týkalo krajních hráčů v záloze, že Karviná mohla reagovat v tom minulém utkání, že to František Straka udělal, když to Radoslav Látal měl velmi omezené možnosti a i to rozhodlo o tom, že Sigma nepotvrdila důležité body z Liberce a s Karvinou se rozešla v Lichtově. Přihrávka do Šprajců, výborný start předvedl právě Radek Látal, navíc mu tam byl nápomocen také Martin Nešpor. Bedeš obtěžuje ho Ibrahim Keita, autor 4 gólů nejvyšší soutěži. Lety v červenci roku 2009 a bylo to právě tady v zápase Bohemians Olomouc. Teď už zase dlouhý balon na Kejtu, tak se vzal do parády Beneš. Jenom pojistil cestu míče za autovou čáru, teď už 32-letý univerzál přichystaný na autové vhazování. Kromě branky je snad jako podaný schopen hrát úplně všude. Thank you.
britská disciplína. Ten balon doletěl prakticky do středu 16 a byla z toho šance pro Lukáše Hulku. Jakoby na tuhle variantu nebyla olomoucká obrana připravena, protože to byla triviální věc. Jenže to tam dokázali domácí rozbořit. Náznak šance. A Klokany to nabudilo a už jdou s dalším útokem a bude se kopat proti brance Michala Rajchla. Celé to zrežíroval Kamil Vacek, odchovanec Sigmy. Takhle byl poslán k zemi Lukášem Grešákem, novou akvizicí a náhradou za Kalvacha. Žlutou kartu na nejvyšší úrovni. Není
to úplně dobrá výchozí pozice, přeci jen hrajete poprvé v základu na stadionu, kde domácí hrají nátlakově a po čtvrt hodině dostanete žlutou kartu. Uvidíme, jestli a zda, jakým způsobem se to projeví na hře. Radka Látala podháněl, nesklepl správně.
potvrdil, že je klíčovým hráčem ofenzivy Klokanů, protože on své spoluhráče před tímhle zápasem vyslal do 7 gólových šancí. Tahle by se dala počítat jako 8, pokud by tedy samozřejmě Kejta zakončil, ale přehled. Ten Jan Odháněl měl dokonalý, dokonale věděl, co se kolem něj děje a že Kejta se nabíhá do velmi dobré pozice pro zakončení. Už práce pro Nešpora, ale balon skončil na Jindřiškově hlavě a ten míč v pohodě poslal Tomáši Frištákovi. Už rozehrává na Hůlku. Krech. Tady to jsou to z první ligové minuty. Znovu Krech, teď už utíná Nešpor. A vyplatilo se to. Rozčiloval a radil svým svěřencům, že to bylo trochu jinak. Teď je tady provozování a práce pro Davida Bartka. Krech. Ale bude jenom látal. Výrazně tam teď vletěl do toho balonu Lukáš Hůlka, Kejta. Kouká před sebe, tam měl Petra Hronka. Podaný, tam sprintuje Vacek. Zápasek 29 driblinků.
Kalouska, který také rozehraje standardku a také on volí dlouhý nákop. Zase byl podaný velmi důrazný. Kejta, jak by smet, aby bojoval pro Podháněla. Ten si však nevěděl rady, nezrychlil akci Bohemians, počkal na Látala, teď už je olomoucká defenziva zase kompletně v plném počtu playerů před balonem. Tokrát pohořel nejen přechod dopředu, ale také špatná klokaní rozehrávka, kterou může potrestat falta. Dává to na levačku, faltová rána, která vypadla brankáři. Nakonec Frišták, který půl hodiny čekal na první zákrok, na dvakrát situaci zvládl. Šimona Faltu teď musíme pochválit, protože on dobře předvídal, jak bude vypadat ta rozehrávka. Vidíte, že to byla vůbec první střela na branku v dosavadním průběhu zápasu a to je za námi půl hodina. A Šimon Falta si ten balon vybojoval a pak následně celou akci zakončil a trošku zahřál Tomáše Frišták. Další akce, kterou táhne právě Falta, naváží si balon do středu hřiště. Frišták, oba dva tedy kopou poprvé od května. Jindřišek. I on dlouho otálel, nakonec se dostal do kleští. Ve vzduchu důrazný Lukáš Pokorný, ale také Sigma ztrácí míče velmi často ve středu pole. Viděli jsme další potvrzení, ze kterého klokani mohou těžit. Vacek. Jindřišek. Který se snaží režírovat rozehrávku.
Jirka byl v tísni, šel do toho hlavou. Olomouc poměrně rychle získala ten balon zpátky, ale zase ne na moc dlouho. Hultová rozehrávka, také nepřesná. Těch nepřesností, jak už říkal Honza, je skutečně v tom dnešním průběhu zápasu až moc. Jsou to opravdu laciné ztráty, nevinucené chyby. Se nakonec tomu balónu dostala. Tohle vypadá pro Olomouckou sigmu poměrně zajímavě, jenže tenhle balón nakonec přece jenom končí v bráně. Už jsem chtěl říct, že je to všechno vyřešené, ale tahle branka jde na vrub Tomáše Frištáka. A nejen jeho, tohle byla situace, která vůbec neměla být gólová. Takový pseudogól, který samozřejmě ale platí. Několik chyb, nejprve Bartek balón úplně odevzdal, pak přišel průnik Falty, kterému to také nevyšlo úplně ideálně. Nějakou záhadou si ten míč dostal za brankovou čáru. Samozřejmě Frišták měl děravé rukavice, ale tady je první chyba. Bartek měl několik variant. Klidně do autu. Falta pak šel do pokutového území. Já myslím, že to bude vlastenec. Že to jednoznačně. Že to nebude přiznáno ani Faltovi, že tohle bude prostě vlastní gól se vším všudy. Ale mě by zajímalo, proč do toho gólman šel jednou rukou. Do ohně a ve finále všechno řeší Michal Reichl.
Hatal, nepovedlo se, takže Klokani rychle vhodili míč zpátky do hry. Vytráce prohůlku. A zase nepřesná rozehrávka, balon jenom na soupeřovy kopačky. Uvidíme, co vymyslí na straně Olomouce Houska. Tak bude Jemelka. Pokračovat se bude dál. Bartek podle názoru rozhodčího Lercha nefauloval. Vacek se probíjí středem hřiště. Probíjí se důrazně ponechaná výhoda, ale tohle jako podaný je době. Potvrzeno, že za autora prvního gólu označen domácí gólman Frešták. Vlastenec, to je věc, která byla několikrát k vidění ve vzájemných zápasech Bohemians a Sigmy. Daniel Krch, anebo také Václav Jemelka, si ve vzájemných zápasech už prožili pocit vlastence. Jemelka poměrně nedávno, v květnu loňského roku. A jen to potvrzuje, že obrana Klokanů je náchylná v letošní sezóně k individuálním chybám. Byť tohle je první gól, který Bohemians dostali v Ďolíčku, tak dohromady 10. inkasovaný. A tím se Klokaní defenziva opět stává tou nejprostupnější v celé soutěži. Společně s Opavou, která dostala doma trojku od Zlína, takže ta je na tom ještě něco málo hůř. Její konto je zatíženo už 11 góly. Z ničeho vedení. Takový je status olomoucké Sigmy. Teď vidíme další kouli, která poletí z autu. Tentokrát si ale hostující obrana dala velký pozor na to, aby uskákala první hlavičku. Pokorný zablokovaný. Pokorný ještě zůstal po té, co se snažil naskakovat na hlavu u pokutového území. Tohle už je falta. Přihrávka na paty. Podaný. Kejta v souboji. Zatím nevýrazný, neviditelný. Hlavičky prohrává. Ono také skákat proti Benešovi nebo proti Jemelkovi. To je tuze náročný úkol. Navíc, když tam není takové doplnění, na které je Kejta zvyklý. Tenhle zápas zatím vůbec není pro něj. Pracoval podaný v souboji s Látalem. Se vrátil až k Benešovi. Plšek. Přestupuje odháněl. Tady je Látal. A Vešpura ten pouštěl za sebe, kde tušil nábych Junise, ale byl tam připravený Daniel Krch. Melka. Všichni teď zůstanou na polovině Bohemky. Hezký nábych do volného prostoru v podání Davida Husky, který se tam teď ještě dokázal narazit míč.
a což je vzhledem k tomu, co jsme viděli na trávníku a vidíme, velmi lukrativní stav pro Sigmu. Tohle je zatím typické remízové utkání, co se týká předvedené hry. Nula šancí, tvrdý boj o střed pole, ale jedna individuální chyba, která naklání zápas zatím na stranu Sigmy. Sigma nestihne, i tak může být velmi spokojena. Možná ne s předvedenou hrou, ale s tím, že vede 100% ano, protože tenhle chlapík si dal vlastní gól. Jeho podpis nese rozdílový moment. Prvních 45 minut Falta se na tom také svým způsobem podílel a Sigma u Dělíčko vede 1-0. No ale žádná oda na moderní fotbal, to v prvním poločase tady ve Vršovicích tedy rozhodně nebyla. Šancí bylo skutečně minimum. Olomouc ukázala dát. Assists und die zwei Turnover, die lassen wir wegfallen. Das war einer der beiden Assists. Ja, hat uns gut gefallen und ich fand, dass es eben ganz gut funktioniert hat, wenn er einen zweiten Ballhändler an der Seite hatte. Wie Pascal das geschrieben hat, hat er ein bisschen mehr Möglichkeiten, sich auch mal rauszunehmen. Mal ein, zwei Angriffe, sich ein bisschen auszuruhen und dann wieder zuzuschlagen. Öffnen das Viertel 2. Schieringer jetzt im Spielaufbau, der Linkshänder. Bonga macht da den Pass schwer. Gegenüber Balbin gegen Vogtmann. 2:16 gegen 2:11. Vogtmann bleibt gut davor und sammelt dann auch den Rebound ein und gibt den Zauberpass auf Bonga, der ihn auf den Ring setzt. Auf der anderen Seite kassieren sie dann fast die Punkte, gibt zwei Freiwürfe. Ja, spannend zu sehen. Also klar, da sind noch ein paar Zentimeter dazwischen, zwischen Vogtmann und Balvin. Aber es sind natürlich schon zwei Big Men und welche Skills Vogtmann im Vergleich zu Balvin hat, das ist halt einfach ein Unterschied wie Tag und Nacht. Also den Ball zu rebounden, nach vorne zu bringen, den Assist, potenziellen Assist zu spielen, das ist schon wirklich stark. Ja, deswegen spielt der eine bei ZSK Moskau, der andere nicht. Und Isaac Bonga, ja, man sagt Assist-Killer, den hat er hier auf den Ring gesetzt. Pascal, du hast das selber erlebt, der Mitspieler so einen einfachen Vergibt, da ärgert man sich schon als Passgeber, oder? Ja, und vor allem Bonga selber wird sich natürlich enorm ärgern. Das wäre ein schöner Abschluss und verdienter Fastbreak geworden. Gewesen. 6 Jahre lang übrigens auch mit Satoranski und übrigens auch unter Aito. Das ist ja so ein typischer Aito-Spieler, 2:16, beweglich. Ja, aber dann ist Aito irgendwann gegangen und Balvin, immerhin, ist ja ein Euroleague-Spieler, letzte Saison mit Gran Canaria auf dem Level gespielt, nächste Saison, wie gesagt, bei Quebar. Pick and Roll. Giffey und Bartel, die beiden standen ja im BBL-Finale gegeneinander. Schwieriger Wurf für Bartel, musste er nehmen. Uhr lief ab. Und wieder schneller Abschluss für die Tschechen. Etwas unkontrolliert, deswegen sofort der Gegenzug von Loh. Auch dort sofort die Attacke und den macht er. Der zählt. Foul in der Bewegung zum Korb. Die tschechische Mannschaft hat auch kein Mittel gefunden gegen Penetration, die noch gar nicht so oft kam, aber ganz offensichtlich, also mit Loh und Schröder auch schon in ein, zwei Aktionen, ist man tschechischer Seite nicht in der Lage, wirklich den Zug zum Korb zu stoppen.
Vorwurf lässt er aus. Auch gestern haben die Deutschen nur so mittelmäßig von der Freiwurflinie getroffen, 68%. Die Tschechen treffen heute lange nicht so gut von außen wie gestern, gerade in der ersten Halbzeit. Da fiel ja fast alles rein von außen. Das war gut verteidigt. Dort von Chris Blackship. Das ist der eingebürgerte US-Amerikaner, sehr eleganter Spieler. Mit 35 nicht mehr ganz so schnell, nicht mehr ganz so beweglich wie früher. Aber immer noch einer, der produzieren kann. Jetzt Überzahl, Spiel, Lob passt auf Vogtmann. Guter Pass. Bekommt den Ball wieder in der Ecke und dann nimmt er ihn selber. Bonga mit dem Offensivdribbel rüber, Balvin rüber. Da sehen Sie mal, was der für eine Länge besitzt. Über den 2,16-Mann. Bonga selber so um die 2,3, 2,4. Aber in Tschechien läuft gerade nicht sehr viel im Angriff. Also sie kommen nicht über den Secondary Fast Break, also wirklich die zweite Welle hinaus. Sie ziehen jetzt auch die Konsequenzen. Zaporanski kommt wieder zurück ins Spiel. Und auch Paul Zipser wieder zurück im Spiel. Und Auszeit von Henrik Rödel. Ergebnistechnisch ist da alles im Lot, aber er will da nochmal einen neuen Impuls geben. Und wir gucken mal, was für ein Impuls das ist. Unser Mikro ist dann hoffentlich gleich da. Pascal, das ist ja immer ganz angenehm. Ich kann mich jetzt zurücklehnen und das Wort an dich übergeben. Was wird jetzt kommen? Liegt gerade auf der Zunge. Danilo, sehr verschlossener Typ, soll sich dann öffnen. Nein, aber man will Vogtmann weiter die Möglichkeit geben, letztendlich zu kreieren oder auch seinen eigenen Wurf zu schauen. Also er tatsächlich jetzt in der Konstellation so ein Playing Big Man. Leider Scheidermann aber direkt am Einwurf. Hat nicht so richtig gut funktioniert und auch der Block nur mit Foul. Vogtmann redet da abseits des Bildes mit dem Referee, sagt, na, aber mir hat er auch einer auf die Hand geschlagen. Schade, hätten wir dann gerne gesehen, was die Deutschen daraus machen. Da hätten sich verschiedene Optionen angeboten. Hier das Foul. 2-1. Und an die geht dann Patrick Hauder. Zurück. Gute Anfangsphase, vor allem defensiv. Hat er hier gut ins Spiel reingefunden. Auda auch ein Linkshänder. Gestern mit 14 Punkten, 6 Rebounds. Ein sehr körperlicher, physischer Power Forward, der zuletzt in Italien gespielt hat im Sommer. Jetzt nach Frankreich gewechselt ist, aufs College gegangen ist und viel Probleme mit dem Freiwurf hat. Hat sich jetzt hier so eingependelt auf 9 vor. Das wäre jetzt wieder so eine Phase, wie wir das gestern gefordert haben. Jetzt konsequent die Führung ausbauen. Vogtmann gegen 3, da muss er passen, findet auch draußen den Pass und Danilo Bartel schön gedreht, aber Ball rollt raus. Schirp bringt den Ball über die Mittellinie. Ein Spieler, der außen auf allen Positionen spielen kann, vielleicht jetzt im Alter nicht mehr auf allen verteidigen kann. Und das Foul von Akpina. Dort bei der Verfolgungsjagd gegen Wojtek Buban. Wir haben gestern auch schon einige Fouls gesammelt, so ein bisschen
nicht seine Schwachstelle, aber du hast angesprochen, er ist einfach so bissig und aggressiv und auch abseits des Balls in dem Fall. Also es ist schon etwas, glaube ich, was ihm hier und da nochmal begegnen wird, also was sich auch negativ natürlich auswirken kann, weil man braucht ihn, man braucht genau diese Art von Verteidiger, gerade wie wir es auch jetzt heute sehen bei dem Spiel, wenn man einfach versucht, den gegnerischen Aufbauspieler so unter Druck zu setzen und Dennis Schröder gleichzeitig zu entlasten. Ja, oder man hatte eben Isaac Konga da als letzten Mann unter dem Korb postiert, Blockshot gegen Wojtek Ruban. Ginzburg kann heute nicht so zufrieden sein wie gestern. Wie gesagt, da lief es richtig gut gegen die Polen. Stimmt, jetzt im Pick and Roll. Kommt in die Zone, schließt mit links ab, holt den eigenen Rebound.
co jsme viděli, by asi mělo být 0-0. Jenže jedna individuální chyba naklání dosavadní průběh na stranu olomoucké Sigmy, která tak může těžit dál z jednoho momentu a z toho, že vstupuje do druhých 45 minut v pozici nejlepšího, ale šťastnějšího týmu, a tomu odpovídají také kurzy na otočku Bohemky 6,5:1. No a tak nějak se potvrzuje i ten trend z těch posledních vzájemných zápasů, protože posledních 6 vzájemných ligových utkání skončilo tak, že nevyhrál domácí tým. Tady vidíte, že Martin Hašek reaguje střídáním, na hřiště přišel s číslem 22 Antonín Vaníček, který by tedy měl trochu, snad doufejme, rozhýbat tu ofenzivu Blokanů. Trailer si ještě předpočítá hráče na hřiště, doufejme, že se dopočítá správnému počtu. V souboji s Kamilem Packem záložník Bohemky se dopustil nedovoleného zákroku, takže už jí budou mít k dispozici standardku. Šibalo na místě přestupku, přesně podle přání Ondřeje Lercha. Všechno to zbyde na Davida Housku. Travačka posílá balon k té vzdálenější tyči. Pokorného bude hrát toho třetího stopera. Vypadá to David Bartek, ale tak bude mít asi hodně práce, protože to se dokáhlo hodně dopředu. Bude stíhat samozřejmě zpátky. Vacek zaměstnává právě Bartka. Hezký náběh Antonína Vaníčka, ale ta klička na Jemelku tam už nevyšla. Balon skončil do brankovou čáru. Co tak bude mít Michal Reichl. Thank you.
když teď jsou lomouští v pohodě sformovaní před brankou Michala Rajchla. Sleduju další rok, co byl sražený centr Jana Odháněla. Teď zápasy na své konto připsal jednu úspěšnou asistenci. By třeba mohlo přidat další, uvidíme, jak se mu podaří odcentrovat od rohového praporku. Situaci, balon na bližší tyč, ale jenom na hlavu bránícího Víta Beneše. Jestli z něčeho Bohemka zatím mohla být nebezpečná, tak to jsou právě rohové kopy, protože těch bylo několik mnoho, ale také provedení standardních situací je jednou z mnoha achilových pat Klokanů. Zemí, jenže ve finále se tam dostal před dva bránící hráče Bohemky a ti už na něj byli moc, ještě ale může přijít centr z pravé strany. Tam je Junis, dostal se k zakončení, ale balon netrefil tak, jak chtěl. Takže ve finále dobrová práce pro Tomáše Freštáka. Junis zatím marně čeká na svůj první letošní ligový gól. Počkal se ani před malou chvílí. Tady jsme viděli sprinterský souboj mezi Vaníčkem a Faltou. Tohle je ještě jednou ta možnost pro zakončení, ale ten balon to už je trošku křeč, kterou jsme viděli například u Libora Kozáka. Junis jen proti Karviné nastřádal 5 střel. Měl 6 momentů, které mohlo vyhodnotit určitě lépe jinak a dost možná by Sigma brala 3 body. Ale má nadále důvěru, když se dá čekat, že bychom třeba mohli vidět také dnes Tandira, který má zvýšit konkurenci. Samozřejmě na autotýmní sport české klasiko mezi Spartou a Baníkem. A teď uvidíme také standardní situaci, kterou zakroutil Falta. Míč propadl v pokutovém území, ale snadná kořist pro Freštáka. Rozehrávkou volí variantu nákopu na Kejtu, ale ten se kůže nedostal,
že z toho může Vacek. Přihrávka na paty zase v té předfinální fázi, zbytečná ztráta balónu v podání Bohemky. Dopředu teď mohou hráči v červeném, konkrétně Falta. Falta to bere na sebe, už je v pokutovém území, snažil se tam zbavit bránícího hráče Bohemky a Ondřej Lerch ukazuje na značku pokutového kopu. A to naprosto nekompromisně. Šimon Falta zase podtrhává to, že je klíčovou postavou dnešního zápasu, i když v dělíčku samozřejmě máme video rozhodčího, který to všechno může přezkoumat a dát jiné doporučení. Šimon Falta tam šel neohroženě. První hrál balón, až poté tam došlo k tomu kontaktu se Šimonem Faltou, uvidíme, to vyhodnotí Karel Hrubeš, který dnes sedí právě u videa. Hulka šel do toho souboje trošku neohrabaně, to je pravda, a přišlo mi, že Falta přes něj spíše přepadl, že to byla taková setrvačnost Hulky, která ho poslala k zemi. Hulka za sebou nechal nohu, kterou Falta zakopl. Lerch přeběhl prakticky celé hřiště, teď už je u monitoru a uvidíme, jak to nakonec tady všechno rozhodčí, rozklíčují. Tady je znovu ten inkriminovaný moment, který teď je pod drobnohledem jak Ondřeje Lercha, tak Karla Hrubeše. Já bych řekl, že velmi důležité je také to, že Šimon Falta v době kontaktu šel do gólové šance úplně jednoznačně. Hulka těžko nějak mohl uhnout. On prostě v tom souboji byl. Slova darovali z té penalty, to
složité pro Jana Odháněla, který netrefil ten balon. Byl tam v dobré pozici. Stal tam volný prostor v pokutovém území, ale Michal Reichl v tomto momentě zaměstnat nedokázal.
okamžitě oloupeno míč. Keita potvrzuje svůj výkon, nevýkon z prvních 45 minut. A tady ještě jednou parádní trefa podaného. Viděli jsme, že hráči Bohemian sice tu zeď prodlužovali, ale byli předepsanou vzdálenost od zdi olomoucké Sigmy. Tam došlo také k rychlému pochopení, o co běží, ale už to Falta nedokázal zachránit. Budeme hledat gól letošní sezóny Fortuna ligy, tak Budaný už má dvě velmi slušné nominace. Budaný měl práci teď, ale intenzivní činnosti. Tohle balón včas vystartoval Lukáš Vulka, Jindřišek, Pacek. Se bude přes Bartka, který tady má odkrytý prostor. Ženou vpřed. Také Vaníček, kterého ale zatím Bartek nemohl oslovit přihrávkou. Křišek se nabídl ve středu hřiště. Daniel Krech také vyrazil kupředu. Odháněl. Čeká na pomoc Jakuba Budaného. Nakonec centruje na vzdálenější tyč, kde to zavírá Bartek. On je stále ve hře a pokračovat budeme autovým hazováním. A pokračovat budou domácí, kteří konečně také rozpumpovali hlavní tribunu. Sestavě, ale Sigma zvolila tuhle variantu a teď Pilař
a nic se na tom asi nezmění ani teď. Bude to jen další rok práce plačné strany hřiště. A bude jubilejní. Navzdory tomu, že sledujeme, dá se říct, vyrovnaný zápas, tak na rohy je to 10-0. Téhle statistice naprostá převaha Klokanů, zatím ale nevyčíslena. Opět to bude kapitán Jindřišek, který teď uvede míč zpátky do hry. A neudělal to špatně, gol! Pozitivní pro Bohemians 1905. Už zase jdou dopředu.
dál. Thank you.
Nešport dnes nebyli v zápase. Oba dva jsou už dole. Ta jejich hra a souznění o sebe moc nezapadali. Devátá minuta končí, stále 2-2.